Tak a vydrž. Teď už jo. Stoj. Jo jo. Neboj. Že máme jídlo, no bohužel nemáme. Je v okamžiku, když si řekneš o nějaké peníze. Co myslím? Metrů je ten to nemá. Tohle je zase klid. Ty vydrž. Řekla, to krásně padá. Tam se vám objevuje Tyrannosaurus. Ne? To je... Ja, ja, ja. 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 Ja,